Výstavě dominují autorovy kresby vznikající od 60. let minulého století. Najdete zde i netypická díla, jako je čtveřice praporů. Prohlédnout si můžete například i kravaty, pivní tácky či ruličky od toaletního papíru. Jan Steklík se narodil v Ústí nad Orlicí. Působil zde na začátku a rovněž v poslední třetině svého života. Tu aktivní část prožil v Brně. Byl to také zakladatel křižovnické školy čistého humoru bez vtipu, a kde spolupracoval například s Karlem Neprašem, který jsem za ním pravidelně jezdíval. Výstava potrvá do neděle 19. září. O den dříve 18. se uskuteční její dernisáž. V 10 hodin se sejdeme u Hernichovy vily, kde nás provedou pamětníci Jana Steklíka po místech spojených s Janem Steklíkem, zakončené ve Steklíkeu Tomáše Schmelauera. Zejména těm nejmenším bude věnován sobotní odpolední program v prostorách galerie. Po oba tyto dny bude pro návštěvníky otevřena od 9 do 17 hodin. Od sobotních 15 hodin proběhne v malé scéně promítání ukázek z filmu Karla Slacha Steklík a pokračování.